Hasičský sbor v Mokropcích byl založený v roce 1903. 1903 bylo to v měsíci květnu a ten sbor, když se založil, tak v podstatě neměl kde sídlit, jo? Neměl svou vlastní nějakou základnu, takže v roce 1904 postavili, dneska se tomu říká Mokropská kaplička, ale bylo to první hasičský zbrojnice, který bylo postaveno svépomocně. Ta kaplička, nebo lépe řečeno ta zbrojnice, sloužila až do 50. let 20. století. Potom se vybudovala hasičská zbrojnice v bývalý Frutě, nebo v bývalém Statku, pak to byl národní podnik Fruta, a tam byly trošku problémy s vlastnictvím. Bylo to v podstatě v pronájmu, byly problémy s vlastnictvím, tak na základě těchto problémů v roce 1963 získal sbor tento pozemek a tady začal stavět svépomocně hasičárnu. Po 2 letech to bylo dostavěné, to znamená v roce 65 byla hasičárna dostavěná, byla otevřená a začala úplně běžná činnost hasičského sboru. Po revoluci v těch 90. letech, kdy byla větší náročnost při požárech, bylo prostě těch zásahů daleko víc, tak se začalo uvažovat, že se postaví nebo udělá se dostavba té hasičské zbrojnice. To se v podstatě řešilo celých 20 let, až v roce 2012 se to rozhodlo, že se dostaví patro nad hasičárnou a zažádalo se o stavební povolení a vlastní dostavba té zbrojnice byla v roce 2013, začalo se v měsíci dubnu a stavba měla být dokončená do konce listopadu. Jenže v loňském roce, jak všichni víte, přišly povodně. Hasičárna byla rozestavěná, neměla střechu, neměla nic a teď jsme přitom museli zasahovat při povodních. Takže v podstatě ta náročnost té stavby i toho vlastního zázemí, který tady v tu chvíli vůbec nebylo, byla opravdu špatná. Ale zvládlo se to, povodně se zlikvidovaly, dostalo se to do nějaký normální fáze, ten život, dostavila se celá ta zbrojnice, takže to bylo o něco zpoždění. Předala se koncem ledna letošního roku a dneska, to je z 15. března 2014, se to slavnostně otevřelo. Takže v podstatě po 50 letech se dá říct, že se podařil sen těch generací hasičů, který byli před náma, že by se to mělo dostavět, aby tady opravdu vzniklo zázemí pro tu zásahovou jednotku. Co se týče financí, protože jednotka sboru jako jednotka sboru dobrovolných hasičů je financována městem, tak celá stavba byla financována městem Černošice. Stavba stála kolem 6 milionů korun, ta celá dostavba. Takže jako vlastní zásahová jednotka, to gro toho sboru má 32 členů, jinak samotný sbor dobrovolných hasičů má včetně dětí a žen 52 členů.